turisti, tak naopak na sehab se hrušil tebe Poršák. To je další posádka, další mácí v tuhle chvíli navigátor, ahoj, ahoj. Celý to auto to zvládne, že tohle posádka, to se nebojím. Jarda Petrásek, Pepa Král, musí. Pokud tady teď můžeme vidět na startovní rampě, další elektrovůz. Let's go, Porsche!